Vítejte u dalšího podcastu Reflexu. Tentokrát jsem tady s kolegyní Kateřinou Kadlecovou a budeme se bavit o seriálech konce roku 2019, začátku roku 2020. Kateřino, vítej. Díky, ahoj. Katko, proč máme tolik seriálů? Protože se máme až příliš dobře, protože je prostě konjunktura a jak produkční společnosti, které se odnaučily investovat už jenom do velkorozpočtových filmů, tak my, kteří máme spoustu času po práci. Prostě díváme se na seroše, které jsou čím dál kvalitnější a čím dál početnější. Je, souvisí to nějak i s filmy, jaké jsou, nebo s dalšími aspekty kultury, protože uh, filmů se na nás valí celá řada, všechny hmm. ty filmové světy, jako Marvel, Star Wars, hmm. velké značky, každý rok film, každý rok několik filmů, třeba Marvel. Uh, jak je v porovnání s filmy a seriály na tom ta ostatní kultura? Já mám přehled především o knížkách a teď zrovna v následujícím reflexu si přečtete obsáhlé téma o tom, jak čteme vlastně Sice čím dál tím míň, ale přesto ta čtenářská kultura je minimálně v České republice velmi stabilní a knih vychází čím dál tím víc, ale zrovna včera jsem se dívala do distribuční sítě Kosmasu na prodeje jednotlivých knih a je to věru velmi smutné, když se české prozy prodávají nižší stovky kusů, a to jsme u etablovaných a dlouhoznámých a poměrně oceňovaných autorů. No, proti tomu ty seriály letí s Neuvěřitelně. Je čím dál tím větší. A ona je otázka, jestli nám náhodou ty seriály neubírají tak trochu prostor pro čtení velkých románů. Přičemž hmm. velké, zahraniční, i třeba skvěle přeložené a u dobrých nakladatelských domů vydané romány, jsou ty, které jsou v krizi a jejichž prodeje málo často překročí 2,5 tisíce kusů, ať už mluvíme o angloamerických autorech, o té edici AAA v Argu nebo o kvalitních románech z Paseky. Ono se totiž často děje to, že třeba seriál, jako je takhle, že třeba román, třeba příběh služebnice, který je tuším z roku 1985, od Margaret Atwoodové, vlastně se před oči široké veřejnosti dostal až díky tomu seriálu, díky tomu, že ho vlastně uchopila televize Hulu, udělala první řadu, ta byla super úspěšná, no a od té doby vlastně to rozmělnili ten celý příběh ještě do dalších dvou řad, ale to vem čert, to samé vlastně George Martin, který byl oblíbený zejména u fanoušků fantazy. Češi by mohli vyprávět, jak tady na těch prvních konech zářil. No a teď ho zná celý svět také na základě seriálu, který, který jsme prostě sledovali chtě nechtě po jednu celou dekádu. A taky Andřej Sapkovský ah, s tím zaklínačem. A o který tom bych nerada tady. Rozumím, rozumím. K Netflixu se ještě dostaneme. E, začal bych českou produkcí. Jak jsi spokojená s produkcí tuzemských stanic v seriálové tvorbě tady na tom přelomu let. 2019. A je mi velmi líto, když Ke, by tu místo mě seděla kolegyně Teresa Spáčlová nebo kolega Milda Tesař, kteří českou produkci sledují. Já bohužel jsem divák zmlsaný a v podstatě ten rozdíl mezi production values u seriálů ČT, O jiných stanicích ani nemluvě. A u seriálů HBO, Netflixu, Amazon Prime a dalších stanic, já prostě jsem české seriály přestala sledovat s první mm. řadou Rapla, která byla tak rapla, pro mě tak nesnesitelná po všech stránkách, že jsem jim už nikdy nedala šanci. Ty se mm. na to díváš? Ne, já nejsem moc fanda kriminálek. Pro mě Aha. vlastně, jako česká tuzemská produkce v rámci seriálu se myslím, že dělá obrovskou službu všem fanouškům kriminálek. Protože hmm. prostě řešili jsme zločiny v Plzni, teď je řešíme v Ostravě. Uh, rodný řešili děčín. jsme náš rodný děčín, přesně tak. Sudety, mm. Uh, rappel, uh, Rädl, hmm. dokonce, odsun sovětských Cirku, vojsk. Cirkus Bukovský, všechno. Hmm. Všechno to jsou kriminálky, všechno, všude je ošklivo, všude prší, je to takový, jako hraje se to na ty severské dramata hodně, podle Ustěna mě. Bezvědomí. Žeho, tak. To, HBO. to nejlepší z té školy vlastně. Přesně tak. Na druhou stranu tady byly jako vlaštovky, byl tady most. Na začátku, ono už je to teda Absolutně. dávno, teď se to reprízuje na české televizi. To je po co, roce. jaro 2019, že? Myslím uh, si, že to Myslím duben. si, no, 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 no možná už dokonce leden, já myslím, hmm. že to začínalo, začínalo v zimě. Vážně? Já teď, te... No každopádně tohle to byl nejlepší komediální seriál od revoluce, řekněme. Je to, je to tak. To, no takhle, to bych si ne, ne, neodvážil tvrdit, protože tady máme všechny ty okresní přebory a a comebacky, hmm. které byly opravdu hmm. jako kult, cool, nej, nejlepší sitcom, že jo, comeback prostě a, a tak, ale dejme tomu, že je to produkce, která vznikala v těch letech 2005 až 2010 a pak tady bylo nějaký vákum a objevil se Most a jasně. A druhá věc, kterou bych chtěl zmínit, je Maria Terezie. Já jsem ji teda neviděl, ale tam si myslím, že ta produkční hodnota už je vysoká. To zcela bezpečně. Já myslím, že ta sledovanost byla u druhé, teďka u toho druhého dílu nebo je to druhý díl? Je to. To je halba, že to nevím, protože... Je to druhá část, která má... Dva díly. Dva díly. <laughs> Takže třetí a čtvrtý díl, ale říká se tomu Marie Terezie 2. Prostě skoro dva miliony lidí. Pokračování, o? jasně. No. jasně. My skoro dva miliony lidí se, se s láskou a péčí dívali na to, jak tam plnotučná Marie Terezie se... Stále zamilovává do svého muže? Já se musím přiznat, že jsem to neviděl, sleduju tu herečku na Instagramu, je neuvěřitelně vtipná. Opravdu si ji hmm. najdete spolu s Vojtou Kotkem během natáčení, jako to mě bavilo hodně, ty jich stories, jak vznikla vlastně Marie Terezie. Ale ještě jsem neměl šanci se na to podívat. Ale ty ohlasy jsou hodně pozitivní, hmm. my jsme na tom na webu Reflexu měli několik recenzí. Stejně tak na webu Reflexu najdete i zrecenzovanou tu současnou seriální tvorbu, o kterou, kterou nám pokrývá kolega Vojtarinda. Takže tam máme recenzi i toho nejnovějšího, řekněme, seriálu, což je Místo zločinu Ostrava. Tam o tom najdete vlastně všechno potřebné. Myslím, že se o tom tady nemusíme bavit, že můžeme rovnou přejít k roku 2020. Co jsi viděla v roce 2020? Tak já jsem zapnula 1. ledna televizi, <laughs> respektive. Jo, no, byla to televize, Respektive, nebyl to laptop. Internet. Byl to internet. internet byla to, v televizi. Byla to moje přechytralá televize, kde jsem se podívala na první seriál tohoto roku, protože už hned toho prvního spustil Netflix všech deset dílů takového, oni myslím, že to popisují jako mysteriózní thriller, není to ani jedno, ani druhé. Jmenuje se to Mesiáž každopádně mm. a je to vlastně seriál, který prověřuje věřící a zároveň zahraniční politiku USA. Hrozně zajímavá věc pro mě. Já jsem na to našel velmi rozporuplná hodnocení, kdy mm. opravdu to lítá od pěti hvězdiček až k odpadu, a lidé se tam nedokážou shodnout, jestli jako ten děj, jestli ten seriál za to stojí za to sledování. Protože hodně tam zaznívá, že to je seriál vlastně úplně o ničem. Na druhou stranu, že i tak je to úplná bomba. No pozor, no to, to, totiž se to docela hodně krylo s atentátem na, na iránského generála Kasima Sulejmániho. Ono je to v, točený na Blízkém východě, respektive takhle vypovídá to o situaci na Blízkém východě. Co by se tak asi zhruba stalo, kdyby přišel v roce 2020, řekněme, charismatický, krásný, fotogenický? Mesiáš, který by kázal davům, vyvedl je z rozbombardovaného Damašku přímo před očima e, islámského státu, seslal tornádo na nevěřící v Texasu, prostě, e, který by byl schopen operovat se všemi živly nebo se jim postavit. A kdyby takovýhle mesiáš přišel na svět? Co by se dělo? Jak by se chovali věřící? by ho ukřižovali a Donald Trump by si nad tím umyl ruce. Budeš se divit, ale v tom seriálu to bylo úplně jinak. Mm -hmm. A ta reakce třeba z zahraničních kontrarozvědek, reakce různých politických a náboženských skupin a médií na to, tam jsou takové jako poměrně typizované reakce, které bys tak zhruba očekával, ale je to extrémně zajímavé vidět, jak by potenciálně třeba služby jako Shinbet, Mossad. FBI, CIA, spolupracovali na jednotném postupu, mhm. jak odchytit, případně jak zpropagovat, případně jak zneškodnit takovéhohle mesiáše. Mhm. No a, a vlastně v souvislosti s těmi blízkovýchodními nepokoji, najednou, když jste v tom seriálu viděli ty nebohé syřany, vyvedené mesiášem z toho rozbombardovaného města a přivedené přímo před ostnatý drát na hranici mezi Izraelem a Palestinou. A teď co se tam stane? Bude humanitární krize, nebo přijde světový mír, nebo vykoupení mana z nebes? Mě to celkem bavilo. A mm -hmm. musím říct, mm -hmm. že jsem to dala jako pěkně takovou tou technikou binge že jsem to zapnula a ráno v 8 jsem to zase vypnula. Rozumím. Skvělý tip tedy na začátek roku. Mesiáš Netflix. Mm. Uh, druhá věc na Netflixu, která vyšla v zápětí, dejme tomu po třech dnech, tady po Mesiáši, byl Drákula. A to mě úplně minulo. Uh -huh. To mě minulo, protože trailer uh, téhleté, myslím, třídílné minisérie mě připadal nesmírně slabý. Uh -huh. Ty jsi se uh -huh. na to podíval? Ne, já jsem to neviděl, já jsem si jenom opět zjišťoval reakce. Uh, tam je hodně vychválen první díl, pak už to klesá. Ten uh -huh. seriál se odehrává v té dávné uh, ukrajinské minulosti, vlada napichovače. Rumunské? Uh, Rumunsko-ukrajinské. Tam někde, někde <laughs> na hranicích. Uh -huh. A uh, pokračuje to v uh, v současnosti. Nějak. Uh, každopádně za tím seriálem stojí tvůrčí duo Mark Getty a Steven Moffat, kteří dělali Sherlocka uh -huh. Uh -huh. s Benediktem Cumberbatchem a kteří stojí také za doktorem Who. Jenomže pro mě Sherlock měl tak sestupnou tendenci, ty poslední vlastně dva triptychy jsem ani uh -huh. nedokoukala. Pro mě to skončilo dílem, který se tuším jmenoval z toho no. nebo tak nějak. <laughs> Já si nepamatuju ty jednotlivé řady, pamatuju si ten konec, že byl hodně, že už byl tak moc mimo. On vlastně tam se pracuje mm. s tím, že ten Sherlock umře a pak se jako řeší, jestli umřel, neumřel, že to byl trik, jak to udělal. No a to už opravdu bylo natolik metafyzický, že to nemělo s těma prvníma sériema, které byly založeny čistě jenom na tom skvělém, té skvělé animozitě mezi Benediktem Cumberbatchem a Martinem Freemanem. Mm že to už bylo prostě úplně tak jinde, že, že, mě to vlastně taky nebavilo. Ale vlastně mi to jako vadilo míň než konce jiných seriálů, který, nebo sák, který prostě jsou v současnosti a který se jakoby hodně řeší. Tak tady si myslím, že to tolik nevadilo. Prosím tě, a když už jsme u třídílných věcí Netflixu, ještě jednu věc tady musím takzvaně zpropagovat. Jmenuje se to od koťátek pracky pryč, hodna na mm -hmm. internetového zabijáka. Mm -hmm, a to je těsně předvánoční vlastně třídílná dokumentární série. Je to Vlastně rekonstrukce vyšetřování skutečného případu, na který si vzpomenete, až se na to podíváte. Jde o to, že vlastně bestiální vrah koťátek na internetu, který byl hejtovaný prostě všemi skupinami ochránců zvířat a bylo pátráno potom, kdo tedy udělal odpornou věc koťátkům, se u těch koťátek nezastavil. Mm -hmm. A tady to rekonstruuje vyšetřování té věci, jak policisty, tak právě internetovými díky, kteří se honí po stopách tohohletoho člověka, než udělá něco opravdu ošklivého. A on to udělá. Jmenuje se Luke Magnota, Luka Magnota, mhm. on má italský pseudonym. A Mark Lewis, to je zajímavý, že jako producent, režisér a scenárista tohoto třídílného opusu debitoval. A přitom je to dokonale na úrovni. Teda opravdu, jestli Netflix něco umí, tak tyhle ty rekonstrukce kriminálních hmm. případů. Já jsem na to dostal několik doporučení, ale bylo to přesně mezi těmi vánočními svátky. Hmm. Jsem na to úplně zapomněl. Takže od koťátek pracky pryč, doporučuješ na Netflixu. Rozhodně. Z, z binge-watchovat teďka, na začátku roku 2020. Uh, ještě se můžeme vrátit zpátky do toho roku 2019. Přece jenom těch seriálů byla tuná. Ne všechno se to dalo stihnout, takže můžeme dohánět tresty. Mm -hmm. Ty jsi chtěla vypíchnout seriál Tekutý písek, se severská záležitost no. na Netflixu. To je velmi zajímavá věc. Je to vlastně švédský seriál, tuším z Dubna, podle takového známého tamnějšího bestselleru Malin Person Giolita. Ano, ne. tuším, že ano. Mm -hmm. Každopádně těhle těch šest dílů není podle skutečné události, ale rekonstruují to, co se denodenně děje na středních školách. Totiž, že tam je nějaká 18iletá osmnáctiletá téměř dívka, která se zamiluje do nějakého chlapce. Chlapec je evidentně sociopat, zbohatlík, i ona je z velmi dobré rodiny. A teď se na té Jursholmské střední, která ale věru nemá nic společného s Beverly Hills 920, eh, zmítají jako mezi tou svojí sociální rolí a očekáváním od ostatních okolí. A mezi tím, čím by vlastně chtěli v té rozjitřené pubertě být. A je to velmi napínavý. Hmm. A popravdě nejde tam ani tak o to, tak bych to řekla, abych nespojilovala, není to o tom, kdo je vrah, mm. jde tam o tom, jakou roli mají přeživší. Jasně. Jasně. No mě to tady, jak jsi to popisovala, tak mi to připomnělo, že vlastně teďka je trend, dejme tomu v těch 90. letech se řešily takové ty červeno knihovnické příhody na středních školách. A teďka mm. mám pocit, že se hodně řeší sebedestrukce těch školáků. Že jsme tady měli, jednak, já nevím, tenhle seriál jsem neviděl, ale je tam už nějaký temný aspekt života na střední škole. Do toho jsme tady měli na HBO Euforii, která rozebírá prostě fenomén party, drog, Všeho možného nezřízeného životního stylu na střední, kteří někteří z nás za sebou mají, někteří z nás k tomu teprve směřují, někteří se tomu vyhli. Prostě je to 21. století se vším, co k tomu patří. Hmm. A já mám tenhle trend rád. Líbí se mi. Nevím, jak to teda působí na ty diváky, na tu cílovku, na, na ty vrstevníky, jestli to nějak napodobují, anebo naopak je to odrazuje, to nevím. To asi. Uh, Nemůžeme rozhodnout a dají nám zapravdu až sociologové za nějakých 20 let, jaký to na nás mělo vliv. Každopádně mi to připomnělo ještě jeden seriál na Netflixu, který se jmenuje The End of the Fucking World. A na ten uh, se díváš a já se na něj nedívám, protože já ty teenagerské týne, seriály nemusím a tekutý písek je pro dospělé spíš než pro teenagery. The ale... End of the Fucking World je podle mě pro všechny, je to mm. nenápadná indie hříčka už z roku 2017, ale proč to říkám je, že v prosinci 2019 přišla druhá řada která opět zase navazuje na příběhy těch hrdinů, opět se to posune hodně, hodně jinám než, než ten začátek. Je tam mladý sociopat v té první sérii, takový vlastně Bonnie a Clyde v 21. století, mladý kluk, mladá holka, to je ta první série. Hmm. A ta druhá série zase jako popisuje trošku jiný aspekt, který oni tam vlastně tím svým chováním já to opravdu nechci. Nejlepší když o tom seriálu nic nevíte, jenom si to pustíte. Jo. Je to opravdu výborně natočený. Trošku se nám to ke konci rozplizne, ta první řada, a ta druhá zase navazuje jakoby dobře. A, a podívejte se určitě na to. Je, to. je, to. nenápadná věc a myslím si, že na večírkách je to dobrá věc k dobru, jako dávat lidem tip, podívat se tady na ten Takže nenápadný. Takže The End of the Fucking World. A je to opět Netflix? Je to opět Netflix. Teď si člověk připadá, jako kdyby tady propagoval jednoho, jeden streamovací servis, no což bychom fakt neradili. Oni nám dávají zapravdu i Oscary hmm. i Zlaté globy je tak. to tak, že tahle internetová televize opravdu jako válcuje válcuje produkce Hollywoodu. Protože prostě produkuje neuvěřitelné věci. Hmm. Martins, story. Martin Scorsese, o kterém řada lidí tvrdí, že je to nejlepší žijící režisér, řada hollywoodských herců, asi, protože je nejstarší, si myslím. A všechny je kdysi najal. A všechny je kdysi najal a všechny je obsadil. Tak natočil svého Irčana, tříhodinový hmm. opus, který jsem teda neviděl, ale uh, o kterém řada lidí tvrdí, že je jedním z nejlepších filmů loňského roku, který nedostal žádnou cenu téměř. Já jsem u něj pětkrát usnul. Rozumím, Takže. rozumím. Tak ale každopádně Martin Scorsese takové jméno točil pro Netflix. Hmm. Jo, a to, to už je vizitka té streamovací služby, ať už jí chceme dělat reklamu nebo ne, my hmm. samozřejmě nechceme, ale nemůžeme se tomu vyhnout. jako. Jo, prostě, uh, I HBO produkuje samozřejmě spoustu věcí, ale s tím Netflixem Ale to je, po, letos je to podruhé, co vlastně, uh, a už to je ten rozdíl, je už velmi markantní. A hlavně ten rok 2019 byl rokem rozpuku nových internetových televizí, kdy nám vlastně uh, na scénu přišla Apple TV, No. A kdy nám na scénu přišla Disney, Plus, kterou u nás teda pořád sledovat nemůžeme? No. A ty přesto sleduješ Mandaloriana a jsi z toho nadšený, tak mi řekni, Martine, jak to legálně stahuješ, pojď mi to vysvětlit. Je to tak, je to tak. <laughs> je několik možností, jak, je, jak můžete Mandaloriana sledovat. Každopádně, pokud si to stáhnete z nějakého úložiště z internetu a vy nebudete ten seriál dál sdílet, tak to nelegální není. Jo. Která je to z těch televizí Disney? <laughs> Disney, no. Mm. Uh, Opravdu je to veliká škoda, protože Mandalorian je jedna z nejlepších věcí, která se hvězdným válkám stala od filmu Rogue One. A je to opravdu skvělý příběh, western, máme na to recenzi na webu, zase ji tam můžete najít. Poslední díl toho seriálu točil Taika Waititi, novozélandská senzace, který teďka všechny uhranul filmem Králíček Jojo, který dostal taky mraky nominací na Oscara, nenápadná věc, kde se hajluje s Hitlerem v Šest pokoje. nominací na Oscara. Šest? Přesně šest. Byla jsem překvapena. Jako film, který podle mě stál jako pár dolarů. Všechno se to točilo v Čechách. To prostě, to když vidíte, to jsou tam... Je, je to vidět, jak ten film umí skvěle pracovat s rozpočtem, ale to se zase dostáváme někam, kam jsme nechtěli. Zpátky k Mandalorianovi. Tak poslední epizoda výborná, Taika ty skvělý svět, ro, rozehraný příběh. Ale je to na tom Disney+. Plus A Disney+, Plus bude legálně v České republice a ve zbytku východní Evropy, jak nás Disney Plus nazývá, bude až v září 2021. Jo? No, Určitě a si všichni do té doby rádi počkáme. Do té doby stejně nelegálně uvidíme druhou řadu Mandaloriana, Přesně, která tak. by měla dorazit na podzem 2020. Takže co se dá dělat, no? To je neuvěřitelné, že vlastně i ten Netflix, to, tolikrát již citovaný, se začal českému divákovi věnovat pořádně asi zhruba před třemi měsíci, mm -hmm. protože předtím jeho titulky byly zdrojem posměchu širokého, na to si všichni jistě pamatujeme. Myslím si, že to bylo The Office nebo... Ahoj, ne, co to bylo? Teorie velkého třesku, to možný, kdy to nechali ne. překládat počítač jako do opravdy. Mhm. Jo, to je, pravda, to, to je pravda. A to kolovalo hodně. To teda. kolovalo velmi, protože už to všichni měli ve velmi slušném překladu k dispozici na HBO, takže měli možnost srovnání. A tehdy právě Netflix na celé čáře prohrál, ale již předtím najal asi 30 nebo kolik překladatelů, kteří postupně vkládají a vkládají a vkládají i starší věci na Netflix. A je teda pravda, že u těch nových. Mají nulové spoždění a skutečně jsou v den americké premiéry připraveny na Netflixu, zejména pokud jde o ty seriály. Což mm -hmm, jsme viděli vlastně naposledy u Zaklínače, který měl premiéru během vánočních svátků. A na němž ty titulky byly vlastně to jediné povedené, ale ne, o tom ne, vlastně ne, ne, bychom. Ne. Můžeme se o tom pobavit jenom, jenom krátce, protože já jsem fanoušek Zaklínače, mně se ten seriál líbil. Právě ty jsi skalní fanda Andřeje Sapkovského, takže ty vlastně. A můžeš srovnávat s tím seriálem polským z roku, a tuším, 2012? Můžu, ne 2012 to bylo to 2002 to bylo. nebo 2001. To je opravdu to je jako hodně, hodně prehistorická hmm. záležitost. Tam jsou... To je, to je opravdu velmi velmi vtipný seriál. Můžete ho najít dokonce, někdo ho nahrál na YouTube. Dokonce hmm. i s, jako s českým dubbingem. Existuje i film z té doby, kdy vlastně vystříhali některé scény a spojili to dohromady. A to je opravdu jako hodně bizarní záležitost. Tehdy se mi to moc líbilo, ale tehdy mi bylo asi 10, 11. Tehdy. No, já mám pocit, že fanouškům toho dnešního seriálu Netflixu Zaklínač je taky mentálně 10, protože to je neuvěřitelné, na co mám jste schopni přistoupit. Nevím. Já když vidím, jak jak prostě Vítek Šmarc, který má přezdívku Marigold, což je jméno Barda mm -hmm. ze Zaklínače, mm -hmm. dal úplně bezskrupulózně na Česk československé Filmové databázy ČSFD, tomu seriálu hodnocení pět hvězdiček z pěti. Já si říkám, tím se úplně diskreditoval jako filmový kritik, protože to přece soudný člověk nemůže udělat. To jsou kulisy Studia Kamarád, masky pučené z Magionu. To prostě postava Silvána je jako opičí král, respektive jeho věrný druh písek z roku asi 84. Je to, to je tak, na tak druhou bezpůrovně. stranu, že zaklínáč se vlastně jako nebere vážně stoprocentně, že i ten hlavní černý. Není to. Byť ho hraje filmový superman Henry Cavill, tak hmm. není to neporazitelný, vždy rozumný člověk, který pronáší dlouhá, moudrá, většinou, jako teď vzniká spousta kompilací, kdy uh, Gerald na všechno odpovídá jenom hm, anebo fuck, což se v českých titulkách překládá jako spral to <laughs> ano, ano. Výborná, výborná záležitost pro lidi, co znají knihy. Tak... Uh, já tam jako problém s tím rozhodně nemám. Hmm. Ten takhle vy se nikde oficiálně nedohledáte, jaký byl rozpočet. Bohužel ne. E, nicméně producentka toho seriálu tvrdí, že dostatečný na to, jaký si dnes žádají seriály. No, je to odpověď, jako já nevím, prostě jako od českého politika <laughs> na to, jestli to ten Andrej Babiš opravdu udělal nebo ne s těma dotacemi. No, ale, ale je to tak, prostě, Ten seriál měl tak. konkurovat hře o trůny, jak to si na legendární válečné scény hry o trůny, které se prostě točily měsíc za desítky milionů. Tak ten potom brečí. Je to tak, na druhou stranu jsme u první série a. Já doufám, že u poslední. Ona, ona je, ona neuvěřitelně úspěšná a ne Netflix už oznámil, oh. že vzniknou myslím, minimálně tři řady. No, já doufám, že, že udělají spin-off černošského elfa. Jako Krucina, co dělá jako černošský elf e, v polské nebo středoevropské e, středo kotlině? Co tady dělají ty rasové kvóty? to jsme. On to není jako náš svět, že jo, ten svět to zaklínače, takže prostě je to svět, který má svá pravidla a tam i černý elf už dnes může být. I v té počítačové hře vlastně vidíme, jak ryze slovanské jsou ty lesy. Ty si prostě nespleteš se skandinávskými lesy mm -hmm. a s tundrou a tajgou, tam se prostě pohybuješ někde v polských bučinách. Na druhou stranu i ten štáb Netflixu natáčel v Polsku. Jo. To, no. že si přivezl herce z Ameriky a Británie, je věc druhá. Ale já bych jim to rozhodně nevyčítal. Kor v 21. století. no... To... Si myslím, že v Dobře. době, kdy, kdy se zakazují. Dneska zrovna jsem četl článek, že se zakázala jedna britská reklama na jakýsi software, že tam vystupují tři muži. Přesně tak, a žádná žena. No to je neuvěřitelný. Kam jsme se to dostali? E, tak zaplať pánbu za ty. Rychle, rychle pojďme ještě k pár seriálům, které, mm. čeká, které čeká pokračování. Za sebe bych vypíchl seriál The Boys, aby jsme nepropagovali jenom Netflix a HBO. Tak The Boys je záležitost na Amazonu, mm -hmm. který můžete sledovat. Výborná záležitost o superhrdine, superhrdinech, ale rozhodně to není žádný Marvel, takže pokud nejste fanoušky komiksů, tak to zkuste, budete velmi milé překvapení, jak, jak si někdo může dělat legraci ze superhrdinů. Mají tam reálné vlastnosti, je to vlastně taková satyra na naší dobu, jak by prostě se z těch superhrdinů staly jenom marketingové nástroje. Jo, skvělá věc, je to hodně hodně drsný, drsná mluva, drsné scény. Hned v první, v první sérii je tam prostě v prvním díle mýtu jako vyšitý, když se mladá hrdinka prostě dostane do týmu svých oblíbených postav a jeden z nich ji vlastně přinutí k orálnímu sexu, jinak že ji jako vyloučej a ona se musí prostě... A pak to tam řeší. Výborná záležitost. Doporučuji The Boys. V roce 2020 by nás měla čekat druhá řada na Amazonu. To znamená... To znamená. To znamená, že já budu kontrovat Outsiderem, což je Co uh, nový počin, desetidílný seriál z dílny HBO. Uh, a můžu vám říct, že podle Stephena Kinga, podle mého názoru, za poslední rok nevznikla žádná lepší adaptace. A to máme Castle Rock 2, uh, Doktor Spánek, Ve vysoké trávě Netflixí, mm. to zvířátek, který je momentálně v knihovně HBO, uh, to kapitola Top. 2. Jo, to, jsou, to je pět obrovských produkcí Kingovských. A tenhle ten uh, Outsider, teďka vlastně jsme u druhého dílu, u třetího budeme, v pondělí tuším, že to bude mít premiéru, ten třetí díl, um, tak um, vlastně vykresluje um, georgijského chlapce, jedenáctiletého, kterému se stane něco nesmírně ošklivého. Obviněn je v té souvislosti trenér dětského baseballu, který ho měl vlastně v týmu Terry Maitland, a to je zajímavé, toho hraje ačkový herec Jason Bateman, který zároveň točil ty první dva díly toho Outsidera. A to by člověk neřekl, on teda už v devadesátkách točil nějaké jako seriálové díly, ale jak, jak talentovaný ten chlapík asi musí být. Zahraje si teda hlavní roli, možná už dohrál, uvidíme, a, a zároveň to režíruje a opravdu ta atmosféra je troufám si tvrdit, stejně temná a zlá jako u prvního dílu to a jako u Řbitova zvířátek. Moc vám to, moc vám to doporuču. Pokud nejste matky v očekávání jako já, tak to zvládnete bez, citové újmy. Jo. Je, to, je to opravdu nahusto, husto. řekla bych. Hmm. Ještě rychle skočíme na nepohádky a nového papíru. Nepohádky ty možná skoro až přeskočíme. To je taková moje guilty pleasure. Ona teďka běží na HBO druhá řada. A to je opravdu, no. No, to moderní pohádky, vždycky ten Tvůrčí tým si vezme tři tradiční klasické pohádky a převede je vlastně do moderního světa. Takže teďka jsme, myslím, u Šípkový růženky, Červený karkulky a buchvíčeho. Ještě. Mm -hmm. A je to opravdu k žehlení, ale neurazí to fanoušky Melrose Place. Je to dostatečný doporučení? Může být. A Judlo potkal Johna Malkoviče a jsou z toho dva papežové? No, uh, Nový papež. Dva je, je papežové to... film, to je úplně něco jiného. <laughs> ale tak uh, novýho papeže, to je dobře, že. Takhle, Dva papežové, je dobře, že jsi to zmínil, protože Jonathan Price, s kterým jsme v Reflexu měli rozhovor, on hrál nejvyššího vrabčáka ve hře o trůny, tak konečně dostali jak nominaci na Oscara, tak nominaci na Zlatý globus, toho Oscara možná ještě promění za hlavní mužskou roli. Hmm. To je pro nás film Dva papežové, že jo? To je film, který se jmenuje Dva papežové. Jo, řekla to dobře. Já jenom... Který běží na Netflixu. Mě... Který běží na Netflixu. A, vlastně, a... No a on tam vlastně hraje vedlejší roli, protože hlavní hraje Anthony Hopkins. Ale bavíme který se ale hlavně o seriálech Framing, a jsme zpátky na HBO, kde je Nový papež, Judd Law, John Malkovich. Druhá a řada. je to druhá řada... A já jsem byla už velmi skeptická k té první řadě, protože Sorrentino je jako mák obrazu a vizuality, ale o tom by vám asi víc řekla kolegyně Teresa Spáčilová nebo Veronika Bednářová, ty jsou faninkami tohoto seriálu. Já moc ne, jisté je, že opět máme za sebou dva díly a Opět to bude asi klasicky dobrý standard. Jak, jak, řekl Ricky Gervais, byl to požehnaný rok pro všechny pedofily, <laughs> když se tolik točilo o papežích. No nic, já myslím, že k seriálům z přelomu let 2019-2020 to stačilo. Kateřino, děkuju. A o dalších seriálech si povíme v dalších podcastech spolu. Už teď vím, že jsme zapomněli na Giri Hadži um, a... Japonskou věc a o tom se možná budeme věnovat příště. Nebo tomu dáme zvláštní díl, protože ty jsi z toho velmi nadšená. No, dejte nám prosím vás najevo, jak moc se vám tyhle ty podcasty líbí a v závislosti na tom budeme točit další a další díly. Tak díky za pozornost. Děkujeme. Mějte se.